Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Myslíte si, že když si koupíte Fantu, Kolu nebo třeba čokoládu stejné značky v Americe a u nás, že bude chutnat stejně? Pokud si to myslíte, tak jste pěkně na omylu. Dnešní video vám ukáže 5 takových jídel, která chutnají jinak v různých státech. Fanta. Ačkoliv se může očekávat, že balení produktů bude v různých zemích odlišné, tak chuť by měla být přeci stejná. Tak tomu ale doopravdy není a příchutě se liší. Důvody, proč tomu tak je, spočívají v místních produktech a důležitých rozdílech ve výrobě. Například chuť pomerančové Fanty se v jednotlivých zemích liší díky výrazným rozdílům ve složení. V evropských zemích, jako je Itálie a Řecko, se používají pouze přírodní příchutě. A co je nejvíce důležité, jejich Fanta obsahuje skutečný pomerančový džus. Americká Fanta je pravým opakem, jelikož neobsahuje pravý pomerančový džus, ale spoustu umělých příchutí a barviv. Americká Fanta navíc obsahuje až o 30% více cukru než evropské verze. Samotní Američané, kteří vyzkoušeli obě varianty, uvádějí, že evropská Fanta chutná více jako osvěžující perlivý pomerančový džus. Rozdíly se však nevyskytují pouze v Evropě. Pokud se podíváme do jihovýchodní Asie, tak tam jsou rozdíly stejně patrné. V místech, jako je Thajsko a Vietnam, je nejvyšší obsah cukru na světě, dokonce i vyšší než samotné Americe. Pro cizince to je tedy velké překvapení. V jiných zemích má také Fanta různé příchutě, které odrážejí místní oblíbené produkty. V USA se zachovává poměrně tradiční příchuť, například hroznová. Za to v Bolívii se například vyrábí papájová Fanta. V Japonsku najdete banánovou Fantu a Fantu slaný meloun. Obě jsou údajně dobré. Jedna z dalších japonských podivných příchutí Fanty je mléko. Nevím jak vy, ale já bych tuhle příchuť asi neskoušel. Víte, co se skrývá pod modrým tlačítkem připojit se? Spousta výhod. Budu rád, když moji tvorbu podpoříte členstvím v kanálu nebo odběrem. Coca-Cola. Co stará dobrá Coca-Cola? Jak odlišná může být? Pokud si vezmete klasickou osvěžující kolu, dovezenou například z Mexika, tak nečekejte to stejné, co dostanete ve Spojených státech. Kola ze Střední a Jižní Ameriky chutná výrazně odlišně než kola z USA. Degustátoři uvádějí, že jeho americká kola má příchuť podobnou kořenovému pivu. Chuť takové mexické koly je poměrně kontroverzním tématem. Někteří znalci koly se domývají, že mexická kola je sladší, protože obsahuje třtinový cukr místo kukuřičného syrupu s vysokým obsahem fruktózy. To je ale doopravdy mylná představa, jelikož pouze kola vyráběná výhradně v Mexiku pro vývoz do USA pod označením mexická kola obsahuje třtinový cukr. Coca-Cola vyráběná pro spotřebu v Mexiku tedy ve skutečnosti používá kukuřičný syrup s vysokým obsahem fruktózy jako téměř všude jinde. Třtinový cukr býval používán do 80. let, kdy se přešlo na levnější výrobu kukuřičného syrupu s vysokým obsahem fruktózy. I když někdo tvrdí, že třtinový cukr dělá exportovanou mexickou kolu sladší, věda říká opak. Vědci zjistili, že klasický kukuřičný syrup s vysokým obsahem fruktózy je asi 1,5x sladší než cukr. Občas jsou ale rozdíly v chuti koly více zřetelné a mohou se lišit i v rámci jedné země. Milovníci Coca-Coly vám řeknou, že kola z Mekáče je lepší než od ostatních prodejců. Důvodem je, že Mekáč má exkluzivní smlouvu na odběr koly v kovových nádobách, které jí zachovávají plnější neskaženou chuť. Jiní prodejci ji dostávají v plastových nádobách. Dietní kola se po celém světě také výrazně liší v chuti, což je způsobeno v rozdíly v míře sycení oxidem uhličitým a také v použitých druzích sladidel. V některých zemích se dokonce prodává takzvaná kola light, což je o něco sladší verze dietní koly, která používá jako sladidlo cyklamáty. Káva.
Způsoby přípravy a příchutě kávy se mohou lišit k naprostému nepoznání. Kávová zrna, která jsou z velké části zodpovědná za chuť kávy, mohou být ovlivněna půdou, počasím a dokonce i nadmořskou výškou, ve které jsou pěstována. Například káva Kona, pěstovaná na úbočí aktivní havajské sopky, je v USA velmi ceněnou pro svou střední chuť a dokonalou sytost. Zpracování kávových zrna však také za následek rozdílnou chuť. Například v Etiopii pochází ta nejlepší káva z divoce rostoucích kávovníků namísto pěstování na plantážích. Káva Kopi Luwak pochází z Indonésie a patří k těm nejdražším. Její příprava ale není příliš lákavá. Kávové třešně a kávová zrna uvnitř jí ovíječ skvrnitý, který je poté částečně zkvašené vykadí. Tato zrna jsou pak sklizena a je vyrobena káva, která je buď dobrá nebo ne a někdo ji má rád a někdo ji naopak nesnáší. Výrobci kávy Kopi Luwak tvrdí, že pečlivý výběr toho, které kávové třešně smí ovíječ skvrnitý sníst a následná nízká hladina jeho stresu mají za následek prvotřídní kávu. Chuť instantní kávy se také ale hodně liší. Společnost Nescafé vyrábí téměř 200 různých druhů a každý z nich je přizpůsoben určitému regionu a zemi. V Asii například prodávají sáčky se směsí kávy, mléka a cukru. Ve Velké Británii si například můžete koupit instantní kávu Nescafé, vyrobenou ze zrn ze Sumatry a Indonésie. Čokoláda. Pokud se jedná o tu nejlepší horkou čokoládu na světě, tak můžete zapomenout na tu v prášku. Mezinárodní horká čokoláda bývá obecně mnohem unikátnější než populární americké značky. Například ve Francii se horká čokoláda připravuje z čerstvých kousků čokolády, smetany a cukru. Ta je tak hustá, že se nedá téměř pít a vyžaduje lžíci nebo něco na namočení. V jiných zemích se do horké čokolády přidávají zajímavé přísady. Například v Maďarsku není nic neobvyklého posypat si horkou čokoládu trochou papriky. V Kolumbii zase horká čokoláda obsahuje skořici a ze všeho nejvíc kostky taveného sýra, které jí dodávají sladko-slanou chuť. Mexiko má také svou tradiční podobu horké čokolády, která se vyrábí z tabule kaká, cukru, mléka, skořice a někdy i kukuřičné mouky. Ikonické černé pivo Guinness se prodává po celém světě, ale jeho příchuť se velmi liší podle toho, kde se nacházíte. Dnes se vyrábí více než 22 různých variant nesoucích jméno Guinness. Rozdíl v chuti mezi nimi je do značné míry způsoben různým obsahem alkoholu. V Evropě a Irsku to je zhruba 4,3%, ale v Nigérii to je dvojnásobek, 7,5%. Nigerijský Guinness také používá místo ječmene Chirok, protože se mu ve zdejším regionu lépe daří. Výsledný produkt je údajně výrazný a plný chuti. Jelikož se však jedná o vysloveně irský nápoj, mnozí trvají na tom, že nejlepší Guinness najdete v jeho rodném Dublinu. A možná to je pravda. Tato pověst pravděpodobně existuje proto, že v Dublinu se Guinness prodává v ohromující množství. To znamená, že má nejméně času na to, aby se usadil ve výčepních trubkách a zachytil jiné nežádoucí příchutě. Obsluha v dublinských hospodách navíc dbá na to, aby ho prodávala při ideální teplotě, ve správné sklenici a s dokonalou pěnou. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště. Tak se mějte a zatím ahoj.